Ahoj, dneska mám pro vás krásnou manikúru a je to taková polka dot, takže s tečkama manikúra, kdy jsem využila můj krásný holografický lak, který tady možná na kameře vypadá červený, ale doopravdy je takovej spíš do růžová a má krásný holografický třpitky. A takže na sluníčku přímo září a to se mi hrozně líbilo, takže jsem to musela využít. Dále jsem použila k tomu tady tyhle zlatý kovový ozdoby, ale pokud je nemáte, tak tam můžete udělat klidně třeba tečku zlatým lakem, anebo to úplně vynechat, anebo pokud máte stříbrný, tak stříbrný by taky určitě šly. Tak a co jsem na to všechno potřebovala? Tak především jsem začala pod lakem. To musíte vždycky, protože manikura potom dále vydrží a nezabarví se vám nehet. Dále jsem použila teda tady ten můj krásný lak, ale určitě to bude hezký i v jiných barvách. Na tečky jsem použila bílou akrylovku a tu jsem udělala tady touhle malinkou kuličkou, ale myslím si, že speciálně párátko na tohle bude taky perfektní. A pak jsem použila tady tuhle pásku, aby jsme si udělali tady tu čáru. A pokud nemáte pásku, stačí nastříhat normální lepící páska, anebo pokud máte pevnou ruku, tak to můžete udělat bez toho. Samozřejmě mám nadlak, já používám teď tady ten Posh, ten je výborný, doporučuji jakýkoliv opravdu kvalitní nadlak, který rychle schne. No a já myslím, že je to všechno. Jo, ještě jsem vám tady chtěla ukázat tady ty kovové ozdůbky. Já jsem teda použila tady ty čtverečky, ale jak jsem říkala, můžete použít v podstatě cokoliv, co máte, anebo jenom zlatý lak. Tak a můžeme se dát do toho. Prvně si nalepíte pásku tak asi do jedné třetiny, nech to, aby dvě třetiny byly kryty lakem. A opatrně nalakujete ty dvě třetiny teda. A sem dáte opatrně pásku. A necháte to zaschnout. Pokračujeme tečkama. Mám tady trošku té bílé akrylovky, ale určitě to jde i lakem. Ty tečky se snažte udělat malý. Bude to hezčí. A zase to necháme zaschnout. Teď si dáme jednu vrstvu na dlaku. A já tam hned přilepím tu ozdobu. A pak dám ještě jednu vrstvu laku. Tak asi uprostřed. A přimáčkneme. A teď to nechám zaschnout a dám tam ještě jednu vrstvu laku, aby se to jakoby tak zalakovalo a pořádně to drželo. Pokud vám to nedrží, tak doporučuji kapku lepidla na nehty a ozdobou bude držet určitě pořádně. Poslední vrstva nad laku, aby se ta zlatá ozdoba tam pořádně přilepila a tak nějak zalakovala, aby to déle vydrželo. No a manikura je hotová, strašně se mě to líbí, je to takový veselý a na sluníčku, pokud máte holografický lak, tak určitě víte, jak se to krásně rozsvítí a nemůžete prostě od toho otrhnout oči, jaká je to nádhera. Takže děkuji moc za koukání. Doufám, že se vám tahle manikúra podaří a že najdete někde takový krásný holografický lak, jako mám já. A už se zase těším na příští manikúru, ale pro dnešek je to všechno, takže zatím ahoj!